Dneska bych vám rád řekl pár slov ke stálici na trhu. Je to stroj Top Down, tady v našem případě je to Top Down TD500, který v letošním roce, v roce 2024, byl osazen novinkou, novým systémem e-services, který zákazníkům přináší několik výhod a v podstatě se jedná o to, že v dnešní době digitalizace, v dnešní době variabilních map, tak my s tímto strojem můžeme dokonce variabilně měnit hloubku podle nějakých předpisových map, které se získávají na základě nějakých půdních sond nebo nějakých půdních senzorů, senzorů půdní utuženosti. Takže veškeré komponenty tohoto stroje, což jsou vlastně přední přípravové disky, pak tam máme tři řady radliček, urovnávací disky a pěch. Veškeré tyto komponenty se nastavují automaticky podle té předpisové mapy, mohou, anebo samozřejmě podle toho, jak řidič přednastaví stroj a díky tomu, že je stroj ovládaný přes iPad, přes Isobus, tak si může uložit celkem až 4 nějaké přednastavené konfigurace toho stroje, které on použije například na souvratí, kde potřebuje víc utuženo, potřebuje víc hlouběji pracovat, takže jedním klikem tlačítka v podstatě mění konfigurace toho stroje podle potřeby. Samozřejmě další výhodou je to, že má přehled například o potřebení radliček, protože stroj už samozřejmě automaticky počítá hektary, takže to je jedna z dalších výhod, nějaký ten přehled, ty statistiky a samozřejmě do budoucna bude díky tomu, že Isobusový být implementován do jakékoliv traktorové navigace, která může ten stroj v podstatě vést v nějaké evidenci, co se týče té zpracované plochy a tak dále. Tak, dobrý den, moje jméno je Michal Svoboda, pracuji ve společnosti Agrál zemědělská technika jako produktový specialista pro traktory. Chtěl bych vám představit traktory, které máme dnes na výstavě zde vystaveny. Jedná se o modely řady Axion 800 a řady Axion 900. Jsou to traktory vyšších nebo větších modelových řad, konkrétně 900 výkonově do 450 koní, 800 do výkonu 300 koní. Traktory, teda ty 900 řady, jsou primárně určeny do polních tahových prací, ty 800 jsou univerzální jak do tahových prací, tak do dopravy. Výhoda těchto modelů v dopravě je plynulá převodovka C-Matic. Mezi hlavní výhody plynulé převodovky C-Matic patří hlavně teda snížení spotřeby paliva, protože dokážeme motor udržet v optimálním pracovním režimu přímo optimálních otáčkách. Tak oblíbenost plynulých převodovek obecně v Evropě roste. Ten trend je poslední roky viditelný, takže Klas chystá do budoucna samozřejmě tyto převodovky i do menších modelových řad, takže do budoucna si můžeme těšit na plynulé traktory do vinic i menší 100-koňové traktory pro menší farmáře. Další výhodou plynulé převodovky C-Matic je, že dokáže komunikovat se systémem CEMOS, což je systém převzatý ze sklízecích mlátiček a je to systém, který dokáže obsluze pomoct s optimálním nastavením traktoru a nářadí. Je to v podstatě takový pomocník, který sedí vedle ty obsluhy na sedačce, na vedlejší sedačce a dokáže jí pomoct s optimálním nastavením traktoru, s dotížením pomocí závaží, takže dokáže obsluze poradit, pro jakou práci, při jakých podmínkách má využít jaké závaží. Protože samozřejmě není žádoucí, aby ta obsluha při nějakých lehkých tahových pracích vozila plné závaží po tom poli, takže to ten systém dokáže s tímhle pomoct. Jsou v něm integrovány taky hlavní výrobci dneska pluhů a sekaček na píci. Takže vy si vyberete toho výrobce, který ho používáte a máte tam pomocí obrázku a popisku popsaný, jak správně ten pluh nastavit, protože nastavit pluh není taky úplně jednoduchý a dělá to hodně na ty spotřeby paliva, takže to optimální nastavení je důležitý pro tu správnou práci, takže i s tímhle nám ten systém dokáže pomoct. Nově od loňského roku je do toho systému i integrován systém dofuku, který vidíme tady na té osmistovce. Je to systém CETIC 2800, který je určený pro rychlou změnu tlaku v pneumatikách, jak na tom traktoru, tak popřípadně třeba na přívěsu, návěsu, pokud je tím teda vybaven. Tento systém se vyznačuje velkým šnekovým čerpadlem, který je jako externě
externě na tom traktoru a který dokáže provést změnu o jeden bar zhruba v rozmezí 60 až 70 vteřin, takže je to určený pro velmi rychlou změnu tlaku. Když ta obsluha dojede na to pole, rychle ten tlak upustí, když odjíždí z pole, zase rychle ten trak může zvrátit na tu vyšší hodnotu. A tyto dva systémy jsou nově propojeny, takže ten systém CEMOS dokáže ty obsluze poradit a popřípadě provést tu změnu toho tlaku tak, jak vlastně je optimální pro tu danou práci. Je tam taky integrován systém, který nám dokáže vypočítat riziko utužení půdy, takže vidíme v jednotlivých profilech, při jakém tlaku, při té práci, kterou děláme, jaký je riziko zútnění půdy v jednotlivých profilech té půdy. Také klas ve sklizecích mlátičkách je špička, co se týká technologického vývoje, tak samozřejmě i v těch traktorech ten vývoj jde hrozně rychle dopředu. A během posledních pár let klas ušel obrovský kus cesty a nabízí řadu jedinečných systémů, který vlastně nikdo jiný nenabízí pro zvýšení efektivity, pro zvýšení komfortu a pro zlepšení vlastností toho traktoru.